Tak dobrý den ještě jednou. My od ledna v Severočeském muzeu máme projekt záchrana pokladů z depozitářů Severočeského muzea. Postupně se vypisují výběrová řízení na jednotlivé části sbírek. Je to poměrně složité, protože při restaurování nejrůznějších částí, ať už se dotkneme papíru nebo tady, jak jsem vám přinesla dlaždic, tak těch lidí, kteří jsou schopni ty sbírky restaurovat, skutečně v České republice není mnoho. Navíc ta možnost mít ten projekt v tomto programu z IROPu, určitě jsme ji nevyužili jenom my, takže ten tlak na restaurátory je velký, ale daří se Severočeskému muzeu ty jednotlivé smlouvy nebo ty jednotlivé zakázky sehnat pro ně realizátory. To jsme moc rádi. Ten projekt je ve výši přes 47 milionů korun a 10% z toho hradí kraj. Pro nás je to mimořádná příležitost, protože na restaurování sbírkových předmětů obvykle se prostě v rozpočtech organizací nedostává. A když si uvědomíte, že v Severočeském muzeu ty sbírky čítají 100 000 předmětů, tak jich je velká část z nich vlastně jako nevystavitelných, ale v té nerestaurované podobě. Takže pro nás je to příležitost postupně dát do pořádku ty sbírky, alespoň z nějaké části. A určitě po té, co tenhle ten projekt ukončíme, tak budeme se snažit mít z těch restaurovaných sbírek nějakou výstavu, kde bude viditelné, jak vypadal ten původní stav a po restaurování. To je vždycky zajímavé vidět, co je možné, aby restaurátor s tou kterou věcí udělal. Nejsou to ovšem jenom sbírkové předměty, které jsou do toho projektu zahrnuté. Je to i technika do restaurátorských dílen, zabezpečení depozitářů, protože my těch depozitářů máme pro Severočeské muzeum několik. A než bude centrální depozitář, tak je potřeba zabezpečit i právě tyhle objekty. A potom ta technika pro skenování, 3D skener, který se pořídí, a my vůbec chceme vybavit tam digitalizační pracoviště tak, abychom byli schopni návštěvníkům zpřístupnit ty sbírky digitálně, protože prostě to muzeum není dost velké na to, aby se tam všechny ty sbírkové předměty byť postupně představily. To nás čeká v nějaké další etapě, ta kompletní výbava toho digitalizačního pracoviště. My jsme měli jeho vybavení v tom projektu, který šel do norských fondů, tam to nedopadlo u toho parku, ale budeme o to usilovat a teď to nadcházející programové období se zdá, že právě ta technika digitalizace bude jedním z velkých témat pro sbírkotvorné instituce, takže určitě tam budeme žádat o tyhle ty výbavy pro naše muzea.